Díky, krása. Martine, děkujeme. To byl Martin Chodor, že jste ani neviděl, jak jste byl zabraný do hudby, jak jste rozproudil naši produkční Markétu při těch španělských rytmech, akorát ona je v pokročilém stádiu těhotenství, ten třes není úplně jako asi na místě Markét, tak opatrně. Děkujeme za krásnou píseň. Autor i hudby, i textu jste, předpokládám, vy. Ano, je to píseň Tanči dál, která pochází z mého nového alba. Manifest. Tady budu teď celou dobu, Martine, takhle stát. Já mám pro vás připravenou kapučínu. Není ho kam položit, tak já si tady teď vytvořím stoleček ze sebe sama. Vy k téhle písnice chystáte klip, je to tak? Ano, ano, klip už je natočený. Už je natočený, ale ještě nespatřil světlo světa, protože je ve střižně. No tak jak bude vypadat? Popište nám ho trošku. Tak bude to pro mě netypický klip, to můžu přiznat, bude tam takové velké překvapení, ale teďka ho neprozradím. A tak je tam aspoň nějaká krásná žena? Určitě je tam krásná žena, má tu všechny atributy, myslím si, filmu nebo klipu, který se bude lidem líbit. A je tam takový silný příběh, no ať se nechají diváci. Martin, my máme takovou disciplínu, které říkáme 7 v 7. Je to rozstřel 7 otázek, jak krátce po 7, tak je na to čas. A vy máte jedinou šanci odpovědět, vybrat vždycky jednu nebo druhou variantu, nic víc. Aha. Nebo třetí, když tam. Nebo třetí, která tam není. Nechcem vám to jako komplikovat. Dobře. Jdeme na to? Dobře. Poprosíme časomíru. Jste šprt nebo rebel? Šprt. Praha nebo Ostrava? Ostrava. Světlovlásky nebo tmavovlásky? Světlovlásky. Auto nebo vlak? Auto. Pozor, Tom Jones nebo Karel Gott? Tom Jones. Sportovní mikina nebo oblek? Oblek. Preso nebo cappuccino? Teď co rozmyslete? No a musíte říct cappuccino, nějak Honzovi upadne. Cappuccino. No, správně jste odpověděl. A ještě jste se trefil, 5 vteřin vám zůstalo. Děkujeme. Skvěle. Jdete s námi uvařit si cappuccino? Moc rád. Protože my víme, jak vzniká, ale vy to ještě nevíte, tak pojďte. Tak pojďte s námi, můžete si to zkusit. A mezi tím nám můžete třeba říct, jaké to bylo, když jste Superstar zvítězil a potom jste se stal vhodným terčem pro bulvár. Dočetl jste se o sobě spoustu zajímavých věcí? Tak asi jako každý, jo. Bulvár je tak nastavený a má to být hlavní zábava, takže rozhodně si myslím, každý, kdo se stane nějakým způsobem známým, se o sobě přečte. No, člené a bavil jste se toho? Že člověk zázračně tloustne a zázračně hubne během jednoho týdne a podobně. Ale to k tomu patří, jako patří to k tomu a bez toho by to nebyla taková zábava. Když se tak podíváte na dalšího hosta, typl byste si, co tak pije a kolik toho tak denně dá? Umíte to tak jako? Jasnovidec opravdu nejsem, takže to netypuju. Tak... Já se vždycky zeptám klienta hosta, co má rád. Tak se zeptejte. Co byste si dal? Pijete vůbec kafe? Piju kafe rád, mám kromě rád. Kromě toho kapučína, které jste dostal, co si ještě dáte? Nejsem žádný znalec, takže samozřejmě doma si dáváme normálního Turka. Mm-hmm. A nebo preso v takovém to presovaru jednoduchém. Mm-hmm. To je třeba výborná káva. My tady jednoho Turka budeme vařit, ale to bude ten poctivý, takový ten vražedný. Nevím, jestli vražedný, ale bude to jazzva. No. Tak. Ale to nebude teď bude. Martine, používáte kávu na to, abyste se nakopl, abyste povzbudil energii v sobě, anebo naopak je to prostředek relaxu? Tak na mě ta káva, že by mě nějak vzpružila, vůbec nefunguje. Já si dám klidně 2 kávy před spaním a nic mi to neudělá, usnu jako miminko. Takže já prostě piju kávu, protože mi chutná. Jako pohoda. Tak pojďte nás naučit nějakou kávu, která teda bude Martinovi chutnat. Tenhle přístroj teda asi máte doma, něco na tenhle způsob? Ten stlačovač? Vy jste myslel takový ten italský, jak se dole vaří ta voda a vybublá to nahoře v té nádobce. Tak ještě, to je ten French press tohle. To je ten French press, ano. Já se ještě, než se do ní pustíme, zeptám na to, co souvisí s tou povzbudivou funkcí té kávy. Já jsem někde četl, že ačkoliv si lidi myslí, že nejsilnější káva je espresso, tak vůbec nejsilnější prý je filtrovaná káva pro obsah kofeinu a tak. Já si myslím, že pokud bereme to, že filtrované kávy většinou vypijeme větší objem, tak ano, tak je tam toho kofeinu jednoznačně více. I kofein se váže na vodu, louhuje se tím pádem, nebo
počet nebo kofein solouhu je v závislosti na době, což znamená filtrovaná káva se extrahuje 3,5 minuty, když to espresso teče 30 vteřin. Proto toho kofeinu tam bývá většinou víc. Espresso je 25 ml, filtrované kávy pijeme řádově deci. Navíc si překapete celou konvičku, tak to by byla škoda to potom vylít, tak to věřím, že to takhle vzniká. Než to vylít, tak to radši... Pojďme tedy stlačovat. Pojďme stlačovat. Můžeme použít Martina tady jako... Že byste... Já si myslím, že... Figurantem. Že Martina použít určitě můžeme. My jsme ho použili na písničku, tak vy se ho teď zkuste na kávu a potom bude dělat rekordy. Multifunkční člověk. Výborně. Tak zde French press, nic neznámého. Zde voda, která má zhruba půl minuty, minutu po baru, což znamená klesne ta teplota vody na těch 92 stupňů Celsia cca. Na deci filtrované kávy potřebujeme 7-8 gramů pomleté kávy. Ta káva je pomletá. Tady je víc, ale. Tady je víc, tady je celkem 28 gramů kávy, čili budeme nalévat zhruba 450 gramů vody, aby se to vystrahovalo. Mm-hmm. Takže Martina poprosím, ať se chopí konvičky v prvé řadě. Aha. Takže budeme vážit i tu vodu. Takže budeme vážit i tu vodu. To je alchymie. To je velká alchymie. Pouštím stopky. Takže tady... Zde gramáž a 450. 450 krouživý pohyby pomaličku v klídečku, máme čas. Jak se ukazuje, u kávy je nejdůležitější kroužit. Tak ano, kroužit, točit. Zhruba 450 ml tam nalijeme z toho důvodu, abychom vystrahovali těch 400 ml filtrované kávy. A vy jste říkal, že potom by to mělo stát 3,5 minuty? Ano, zhruba těch 3,5 minuty, aby se vystrahovalo to, co z té kávy chceme, čili ty dobré chuti. Kávy na hlída. Dobré. Už jsme tam. Dobré. Tak, dobré. A celé líří přijde o hlavu. To bude o 2% slavší. Kdyby se do mě nemluvila. Já jsem chtěla pomoct. Martine, to já říkám celou dobu. Pak už je tam jenom pan kolega Souček. Tak, teďka probíhá extrakce, louhuje se kofein, louhuje se veškeré aromatické chuťové látky. Po těch 3,5 minutách, myslím, že to můžeme teďka pro ukázku i zkrátit, vezme se French press, nasadí se sítko, stlačí se opatrně a celý obsah se přelije. Martine počkáme, jo? Může odpovídat. Vy jste, Martine, zpíval hodně písniček v angličtině a teď teda to byla kombinace, byla tam čeština a španělština. Španělština. co ten návrat k češtině, nebo proč to přichýlení se k češtině teď? Tak to první album je pravda, že bylo celé v angličtině a bylo to proto, že vlastně to vznikalo, nebo to album vznikalo převážně ze skladeb, které byly napsány už před soutěží. A já mám strašně rád angličtinu, je to takový můj druhý největší koníček po hudbě, takže jsem prostě nějak chtěl mít to album v angličtině a ty skladby vznikaly v angličtině, ale pak jsem pochopil, že lidi tady u nás prostě rádi slyší češtinu a chtějí slyšet češtinu českých zpěváků, takže jsem se přiklonil k tomu, aby to druhé album bylo v češtině. Ale paradoxně jsem potkal nějaké lidi ze zahraničí, z Německa, a říkali, a proč je to v češtině, když to teďka nikomu nemůže pustit. Tak teď vám k tomu ještě někdo napíše ty anglické texty. Lačte, prosím, teda tu kávu, já už vám do toho jako nebudu mluvit. A my vám mezi tím řekneme soutěžní otázku. No, to je zase jako tak dramaticky náročné, to není. Není, myslím, že jako... Tak já třeba, když to stlačíte rychle, tak to vyšplíchne na všechny strany. Jakou rychlostí? Je to rychlost takhle zvolna nebo prudko? Asi 7 km v hodině. Zkusme něco nulou a rychlostí světla. Dobře. No. Tak to byla proto, přesně mezi tím. To byla rychlost světla. Milí diváci, pokud znáte odpověď na soutěžní otázku, kterou dneska dáváme, tak napište.